Sende. Wo die geht da denn? Wie geht's dir? Jojo, ne. Da gibt es noch eine von Jojo. Nein, nein. Oh, schaut da mal. Guck hier, Natato. Tak pojď se sklouznout, chci se sklouznout. No pojď. Pojď dolů. Pojď, neboj, to nespadneš. Proti sluníčku, víš? Tato, patřem. Tady se nemusíš bát, to nespadneš, no jeď. Koukej, já ti budu tady čekat. A jedeme. Jedeme. Ruce nahoru. Ruce nahoru a jedeme. No pojď, táta tě tady drží. Tady. No pojď. Tady jde nahoupat. Se tam posadí. Vysadil tam. Jdeš nahoru.